Ahoj lidi, jmenuji se Pavel Novák, zvaný tě Stigur a mám pro vás další video. Hele, další už dlouho nebylo, takže neříkám jako, že je čtvrtek, protože mám pocit, že je čtvrtek a kvůli tomu je video a tak, jo, prostě jako další video. Hele, lidi, prostě jedu autem, jedu do Olomouce, jo, videjko, pohoda. A o čem to dneska bude? Takový, hele, žlutý tričko, takže společenský téma. Fakt se mi to dneska povede, jo, bude to společenský téma. Ale napřed bych chtěl popřát, protože něco, co mám rád, dneska slaví 70 let. Nebo včera, tě bláho, já vůbec nevím, ale to je celku jedno, protože oni ten kalendář mají stejně nějaký takový divokej, takže who cares. Hele, Izrael má 70, takže Izraeli, lidi tam, přeju vám prostě, ať vám to pořád jde, ať vám to pořád funguje, ať jste zem, kam se dá zajet, ať prostě jdete dál, jo. Trošičku jsme vám pomohli, ono to bylo tak jako omylem, jo, předtím bolševici si mysleli, že jako z vás budou jako jenom ty kibuci a tak, jo, ale naštěstí jste se vyvinuli normálně, takže happy birthday Izrael, jo, nebo Lachaim, nebo, jo, to je jedno. Fakt, support. No, aha, myslím si, že po tomhle si dáme znělku a půjdeme k tomu tématu, takže znělka. Takže lidi, o čem chci mluvit? Určitě jste zaznamenali Gábina Koukalová, Soukalová, teďka nevím do prdele. Hele, asi bych si měl, když chci o něčem mluvit, aspoň takovýhle základní věci nachystat, jo? Já vím, jo, ale prostě všichni víte, o kom chci mluvit. Prostě Gabča, jo, biatlon, knížka a tak, jo. Soukalová, já fakt nevím. To je jedno, whatever. Je jí teďka všude plno, vydala nějakou knížku, chodí prostě v DVTV, byla, dívali jsme se na to na oči, OK, nedodívali jsme se na to, protože to bylo takový, jakože prostě nechápu. A je jí všude plno, hele. A jako hodně tak slyším ty hlasy, hele, jako ona je úplně blbá, jo, prostě tamto. A jako lidi, jako moc se mi to nelíbí, jo, na rovinu, moc se mi to nelíbí. Protože já jsem v tom sportu úplně špatný, jo, mě ten sport jako hodně nezajímá, jo, jako něco mě třeba trošku zajímá, ale biatlon, jo, jako důležitý. Co potřebujete vědět, že na Bělorusko nesmíte zaútočit v zimě, jo, protože jsou v tom hrozně dobří. A jinak jako prostě vůbec nic o tom nevím. Jo, a ani nevím, jestli je to furt pravda, jestli jsou v tom ti Bělorusi tak dobří, ale to je celku jedno. No, nicméně vím, že ta Gábina Koukalová, no, že prostě v tom biatlonu nějak vyhrávala ty medaile, že byla hrozně dobrá. A taky si pamatuju, že vždycky nosila nějaký náušnice nebo co, jo. No a teďka asi, co jsem pochopil, tak jakože prostě si dává nějakou pauzu nebo něco takového, jo, a jako napsala tu knížku, ve které popsala nějak tu svoji kariéru nebo něco takového, ona o tom tak mluvila, hele, na to se nedalo se to poslouchat, protože jako není dobrá nějak v té komunikaci, jo. A když to řeknu teda jako přeneseně, tak celá evidentně to nebude nejostřejší tužka v penále. OK. Ale jako přece to není důvod ji nějak brutálně roustit, jo. A jako, hele, já totiž mám pocit, že jsem i taky jako roustil, když jsme se na ní dívali a říkám si, že to je špatně. Že to je fakt špatně. A jestli se mi roustil, tak tímto se jí omlouvám.
tyhle, smutný. Protože jako, hele, ona má snad právo na to nebýt chytrá, má snad právo na to dělat blbý rozhodnutí, jo, a když tady byla doba, kdy lidi stáli kolem televize a všichni fandili a prostě tamto, jo, a teďka jako ta největší kráva, ona je úplně blbá, jo, tamto, jo, jako, Ježíši Kriste, tak, jako, co má bejt? Jo, na to byla dobrá, aby vyhrávala ty medaile a teďka, když napsala nějaký svůj příběh a možná, že je to úplně trapný a úplně creepy a já nevím, co všechno, ale tak jako co má bejt Kristovanoho, tak snad na to má právo. Jo, a jako úplně to nejvíc, co mě baví, no, tak ona už nemá prachy z biatlonu, tak napsala tu knížku, aby měla nějaký prachy. Jako lidi, myslím si teda, že jako dost přehnaný očekávání od českého knižního trhu, teda troufnu, no, jako nemyslím si, jo, jako nemyslím si, že nemyslím si, jo, jako fakt si nemyslím, že by to byla nějaká finanční bomba. By the way, Beruška tu knižku chce taky, tak ji musím koupit. A jako, co má bejt, prostě, jako fakt, co, jako to je, mě to přijde hrozně, já nevím. To je, lidi, proberte se, jo, jako OK, tak jako možná není úplně chytrá, možná v té knížce píše úplný blbosti, zase na druhou stranu, úplně chytrých není 30-40% populace. A když si jako někdo, který není úplně chytrý, koupí tady tuhle knížku a koupí si to nějaká holka a v té knížce se dočte, hele, ty bláho, když budeš tí takhle vrcholově sportovat, tak to může mít jako vážný dopad na tvoje zdraví, tak nedělej tady tyhle věci, které jsem dělala já, protože to je prostě špatně a pak se to na to může podepsat a tamto, já nevím, co tam píše, ale asi se to nějak týká tady tohohle, protože co jsem viděl s tím Veseláčem, tom DVTV, tak furt tam řešila tady tyhle věci. Tak jako, a to je snad dobře, ne, ty bláho? Jako, čekáte, že se všichni prostě budou dívat na nějaký, já nevím, teď nenapadá žádný takový pořád, jako jo, nebo že z tweetů na Twitteru od hrozně chytrých holek, jako, jo, prostě, nebo já, jako, kde ti lidi mají tady tohle, jo, to, jako, sorry, sere mě to, mám už jako, už mám ten pocit, že se rozjíždí přesně tady tohle, jo, že každý si prostě bouchne do koukalový, která měla tu drzost a vystrčila rypák z toho svého světa a nakoukla, nebo je teďka v tom, postavila se tady do tohohle světa, jo. Bulvár, ten si na ní smrsne, jo, jako fakt, ty bláho. Jako jasně, ona jde do toho světa, a jako, ale Pavle, jako když tak jako chodí do toho bulváru, tak co čekáš, já vím, jo, ale to přece neopravňuje nikoho, aby byl hovado, jo, i když každý je tak trochu hovado. OK, dívám se na Agre, ale jdem dál. No takže, trošku rozum, ne, ty bláho. No úplně, a už, no jak, a OK, tady toto mám hlavně z Twitteru, který prostě někdy je, jo, jako všichni se rozjíždějí nad tím, že umřel ten, ne, to je jedno, jo, a teďka prostě, a koukalka, tak to nasadíme, jako jo, lidi, proberte se, ty co tady se staví, jo, a to je dobře, že se staví, takže tak, jako jo, jenom takový prostě krátký, asi, já nevím, bylo to krátký, doufám. Prostě k zamyšlení, protože tohle mi fakt nepřijde normální. Tohle mi nepřijde normální, jo. Já neříkám, že má být nějaký respekt, ale jako slušnost asi, nebo něco, jo. A OK, já taky nejsem vždycky slušnej, jo, ale prostě vidím v té Gabči prostě smutná věc, no. Takže jenom takový zamýšlení, a ať to neskončí tak tragicky, jo.
Tak taková informace. Už jsem se definitivně stal tím, jak se to jmenuje, streamerem, youtuberem, to je jedno, že mi přišla první nabídka spolupráce. Týkalo se to Chlastu. Já jsem to teda odmítl, protože to byl Chlast, který bych nikdy nepil. A uvidíme, no, třeba jednou přijde ta nějaká prýmá, jako, prýmá značka prostě od někud ze zámoří, pokud bereme kanál jako moře, což vlastně jo, je to moře. Takže to by bylo stav ideál, jo. Takže fakt ne, jako, ne. Já jsem hrozně hrdej na to, že jsem z České republiky a tak dále, jo, ale nemyslím si, že zrovna výroba alkoholu je to, v čem jsme jako v České republice dobří, jo, chápeme se, jo, fakt ne, jako, jo. A nebyl to tuzemský rum teda, jo, nebyl to tuzemák. Takže jo, lidi, to je pro dnešek všechno. Pátek stream, jsem hrozně zvědavý, co si ten Stigur přichystá za témata. Fakt by mě to hrozně zajímalo. A zatím se mějte a čau.